Řekni nám tomu pár slov, ty vole. Tyhle ty začínající jede. Ty vole. Co? Jedem na místo. Jedem na místo, ty vole. Dobře, dobrý, jedem na Kameňoch? Jedem na Kameně. Na Kameně. Takže jedem, jestli dojedem... Vypadá to, že jo, ty vole. Ještě jsme nevěděli ze záhy. Já se trochu bojím. Já jsem si říkal, ještě říkám, tyma, na co bych si dal vestu, nejsou vlny, teď to bude pohoda, ty vole. Jedeš se mnou, ne? No právě, vole, to jsem ještě nevěděl, vole. Pálava. Pro většinu z nás první zkušenost, první výprava na tuhletu obrovskou vodu. Cítili jsme velký respekt, ale taky jsme se samozřejmě hodně těšili a byli jsme zvědaví, co nás tady čeká. V tuhle chvíli ty dojmy byly ještě vesměs pozitivní. Po příjezdu na místo už ty pocity byly trošku horší, protože to nebylo vůbec snadné se tady na tomhle místě pohybovat. Dobrý, ty se s nám už vyjádřil, jak si ti tady líbí. Ne, ještě dvakrát tam půjdu a... Kameňoch, já už tam nejdu. Spát. Nejdu už, nejdu Kameňoch. Jedeš? Nejdu. V podstatě všechno tady bylo extrémní, od vůbec toho postavit bivák, nějak se zabydlet, mít aspoň něco na rovině. Nebylo to jednoduchý. Samozřejmě další novinkou pro nás bylo i to, že nemůžeme klasicky parkovat člun na břehu, ale že musíme si zhotovit takzvanou lanovku. Peťa nás instruoval dopředu, takže jsme věděli co a jak a relativně tohle se povedlo na první dobrou. Naše týmová akce teda byla především o tom být společně u vody a užít si to. První den jsme ani nechytali, byli jsme rádi, jsme si postavili základní tábor. Já jsem si byl zmapovat místo před sebou, jsem si položil tyčovku. No a druhý den ráno už jsme měli všechno sestavené, i koncový udice, což taky byl extrém. A už jsme si našli ty správné místa a bylo fajn, že jsme měli ještě klidnou hladinu, takže opravdu byl prostor na to si najít ty správné místa a montáže v pohodě a v klidu položit. Tohle bylo pro nás opravdu jako milosrdný, že jsme nepřijeli hned do nějakých pořádných vln, protože si vůbec nedovedu představit ten začátek, kdybychom fakt přijeli do nějakého extrému. Ten první byl fakt takový seznamovací, spoustu věcí pro nás bylo nových, vůbec to, jak fungovat na té vodě, jak s tím člunem přijet ke břehu, vůbec vystoupit, protože všechny kameny, které byly pod vodou, tak byly extrémně kluzký a tak fakt člověk si to musel prostě vychytat. Ale to nám trvalo tak asi den, dva, než jsme se trošku rozkoukali a než jsme si našli ty své způsoby, jak tam fungovat a pak už si člověk zvyk i na té vodě. Paradoxně přes ten den ta orientace byla mnohdy horší než v noci. Tím, že jsme měli několik tyčovek vedle sebe, tak se mi asi dvakrát stalo, že jsem přijel k tyčovce, už jsem si najel tak, abych jenom položil, zakrmil a jel na břeh. A v tu chvíli jsem zjistil, že to není moje tyčovka, že to je tyčovka buď Richarda nebo Peti, kteří byli vedle mě. Takže jsem si musel přejet a byl jsem třeba na nějakých 70-80 metrů prostě úplně vedle a na té vodě to člověk opravdu hrozně těžko poznal během toho dne. Ty první dny, ten první den, dva, to byly fakt takový pro nás takový seznamovací. Jo? Samozřejmě člověk jako doufá v nějaký záběr, ale
ale víme, co to je za vodu, že to není prostě jednoduchá voda, že tady to všechno prostě trvá díl, než třeba ta ryba tam najede, než najde tu správnou kuličku. Moc jsme nekrmili, opravdu jsme to směřovali na to, abychom se pokusili ulovit nějakou větší rybu, nechtěli jsme tam tát ryby prostě do 10 kg, opravdu jsme cílili na velkou rybu, takže s tím jsme i do toho šli, že to nebude asi o moc záběrech, ale když ten záběr přijde, takže by to mohlo být dobrý. To byl první záběr, klasický padák. Nám bylo řečeno na začátku, že ve chvíli, kdy to bude jízda, tak je dost velká pravděpodobnost, že to bude slušná ryba. Tady se mi prostě často stávalo, že jsem přijel, buď jsem měl montáž ve váce, nebo tam prostě už nic nebylo. Takže prostě jenom to položit znova ideálně na to stejné místo a zkusit nějak se rozumně dopravit zpátky na břeh. Zajímavá vychytávka byly tyhle ty backleady, to nám Peťa poradil, to fungovalo skvěle. Druhý den už jsme měli nějaký záběry, většinou to byly opravdu padáky, ale zatím žádná slušnější ryba vůbec se neukázala, buď to tam nic nebylo, nebo jsme třeba vázli a už tam ryba nebyla, takže nějaká akce jako na našich místech byla, ale nic zásadního se neudálo. Třetina ráno se nám rozpršelo, já jsem ve 4 poctivě zavěs a za světla jsem dostal záběr, opět padák. No a když jsem dol na rybu, tak bylo vidět, že to je nějaký malý kapřík a ještě se mi kousek ode mě vyřízl. Ty vole, ještě se vyřízne, ale ty vole. V podstatě celou dobu jsme chtěli buď to 2 30, nebo 30 a 24, nebo 2 24. Nic jiného jsme tam ani neskoušeli, jak jsem zmiňoval. Cílili jsme na prostě velkou rybu. Chtěli jsme to co nejvíce eliminovat a selektovat. Ty rána tam byly opravdu úžasné. Celkově ráno úvody prostě jsou krásné a tady to mělo ohromný kouzlo. Jako tam ty barvy, to hrálo, to bylo skvělé. To byla fakt radost se koukat a natáčet. No a tady už přichází na řadu odplata, odveta za to, že nás Peťa takhle vytrestal, takže jsme si s Richardem připravili a on po několika dnech vlastně lovil asi o 4-5 dní dřív, tak vyvez prut asi 800 metrů daleko a Richard mu rozjel zvona ten prut. Krásná táhlá jízda, takže opravdu už podle toho výrazu Peti bylo vidět, že tomu sám nevěří, co se děje, no a taky to tak nebylo. Ale brá to sportovně. Dobrý. Jsme měli relativně častější záběry, ale jak říkám, buď to končilo nějakou bílou rybou, malým kapříkem, ale nic zásadního se zatím asi zhruba do půlky neudálo. Zkoušeli jsme různě měnit místa, ale drželi jsme spíš ten náš sektor. No a já vlastně tuším třetí večer,
Šokovka. Tak dostávám opravdu, opravdu krásnou jízdu už. Ještě pojď. Takže to vypadalo, že by to mohla být slušnější ryba. Je tam, no. Asi nebude velký. Ty vole, není špatný. Vypadal větší teda ve vodě. Ale nakonec, to zase ta klapecka nebyla, takže nakonec jsme ho ani jsme ho nebrali na břeh na fotku, jelikož byla i tmá, takže jsme ho rovnou pustili. Ale bylo to rozhodně pozitivní a dodalo nám to pozitivní energii do žil, protože to prostě byl už zajímavější kontakt a vypadalo to, že by mohla ta ryba tam najet, že by se tam mohla držet, takže jsme věřili, že by to mohlo ještě vystřelit. A to se taky stalo ten večer, jsem měl vlastně asi z hoďku a půl další záběr a byla to ryba podobné velikosti. Co se pak kafe? Akorát jste se bavili o tom, vole, že jezdíme, vole, bez těch vest, vole, kde bylo, ve. Jedu na ty ruce. Jedu. Počkej. Debil. Samozřejmě, nálada v týmu byla veselá. To je jasný na takový lehce to. S tím se počítá. Každopádně tohle byl druhý kontakt a od už trošku slušnější ryby. Opět jsme ho nebrali na břeh. Můžeme jsme ho pustit, jak bylo šel normálně, jenom takhle otočili ten podběrák z té vody. Můžeme. Tak se pustí. Já si to chci udělat. Víš, to normálně. Tak bílej. No to je zlo. Když to je bez cáchance, tak aspoň bych tam spadnul. Druhý den ráno, někdy v 7, tak dostávám první opravdu pořádnou jízdu. Podberám, máme. Ty je tvůj. A to seš. Tam. Dobrý? Jo. Ještě kus asi. Jo, ty vole, jsme tady. No, ještě pojď, ale. Asi. Ještě nemám ani šokovku. Tak počkej. Pojď Peťa by nám mohl půjčit, vole, lepší, jestli mám, vole. Tyve, nemůžeme to vykotvičkovat, půjčíš nám kotvičku? Já mám debilní, vole. Dík, Peťo. Kecáš. No, já tě povolím. Pak jsme viseli v druhé vásce, no a tam už to bylo natvrdo a nakonec ta poslední část udice, ta šokovka 1,0, tak byla upálená, takže i takovýhle brutální průměr, který jsme tam dávali, tak
tak prostě nevydržel a o rybu jsem přišel. Jinak tohle byl vlastně první ostrý test baterek od Energie na cestách. My jsme byli jako naprosto spokojení s baterkama, protože v těch vlnách a na tu zánu, co jsme jezdili, tak to vydrželo nesmysl, takže to bylo asi nejlepší mořní místo, kde jsme ty baterky mohli takhle otestovat. No a někde nějaký čtvrtý, pátý den taky Richard dostává pěkný záběr a je z toho takovýhle menší šupík, ale prostě první fotková ryba z pálevy, první slušenější kapřík, takže jsme ho dokumentovali jenom ze člunu a věřili jsme pořád, že přijde něco lepšího, no, samozřejmě, jak jsem říkal, na těch kamerech to občas bylo dost divoký, už jenom se tam pohybovat, nebo tam nosit nějaký věci, jo, nebo už vám takhle něco spadlo, tak to bylo prostě hel do toho člun, vlny, fakt to nebylo snadný, jako no, fakt to byla škola, jako když se to rozfoukalo a udělali se vlny, a to nebyly ještě žádný jako mega vlny, tak prostě bylo znát, že to fungování na té vodě bylo daleko, daleko těžší. Já jsem tam měl svůj 320 a tam musím říct, že jsem se cítil jako dobře, že prostě ten slunce s těma vlnama krásně dokázal poradit, no a tady už mám svůj první slušnější pálavský úlovek, který jsem vzal na fotku, byl podvečer, už sluníčko zapadlo, takže to byl ideální čas, to jsem říkal, že nehledě na velikost kapra, že si ho vezmu prostě na fotku, protože jsem měl fakt radost, že konečně takovýhle slušnější úlovek a ještě přes den, takže to bylo super. Akorát přijel Lukáš Toman z Respektu se nás podívat, přivez štěstí a hned byl úlovek. No a ve čtvrtek, no v pátek tuším, tak nás doplnil Jirka Pokornej, ten mohl vyrazit jenom na pár nocí, takže jsme se aspoň tam potkali a ten opravdu přivez úžasnou atmosféru. Ten večer jsme si fakt užili, trošku jsme zapařili, pokecali, bylo to skvělý. No a nám už se výpravička chýlila ke konci, pořád jsme věřili, že ten vytoužený úlovek přijde, že už trošku jsme zkušenější, že už na té vodě se umíme trošku víc pohybovat a že ta šance na to, abychom tu rybu úspěšně zdolali, je čím dál tím vyšší, protože na začátku jsem si říkal, že si vůbec nejsem jistý tím, že kdybych ten záběr od té pravé ryby dostal, takže bych ji dokázal zdolat. No a druhý den odpoledne se zase za náma stavil Lukáš a zase se mi to roztočilo, tentokrát úžasná jízda, já jsem byl tam u Peťi u bivaku, takže jsem tam chvilku sprintoval, tak jsem byl pěkně zadejchanej, Richard taky běžel. Co? To není, jo. Viděl. No a jeli jsme teda spolu. Což samozřejmě je vždycky výhoda, když člověk si může řešit jenom ten prut a má tam prostě parťáka na korbidle. No, pojď na plný kryň. Mám podběrák. Já nechci pustit nikam do lova. Teďka. Tak pojď. Paráda. No, tam bude těžší než tamten. Ty vole, přijde Lukáš zase, vole. Zase ryba, vole. Tak to jsme chtěli. Já už jsem to měl jako na dobrý cestě. Zajistíte pomocí kovového klipu zde.
já jsem odjížděl spokojený. Měl jsem fotku s Pálavou, měl jsem fotku i s Hradem za námi, takže to byly takový dvě místa, který bych si říkal, kdybych měl nějakou rybu na fotku, že bych si chtěl cvaknout, takže já jsem opravdu odjížděl spokojený. Za to, jak dej to za to, za ty šrouby, co přiděláváš motor. Jo? Stačí za to, no. Klidně za oba. Jíšo, tak čau! Držím palec, dojeď! Chceš nějak pomoct? Hele, kdyby si spadnul, tak já to budu mít natočený. Udej vandama! Udej vandama, vole! Tak nekončíme tuhle tu akcičku. Bylo to hustý. Byla to velká škola. Spoustu zkušeností. Nějaký ryby jsme pochytali. Ta třešnička, pro kterou jsme přijeli, bohužel nepřišla, ale na první akci jsme chtěli asi moc. Každopádně super social. Probrali jsme spoustu věcí. Zjistili jsme spoustu věcí a užili jsme si to, takže věřím, že se sem jednou vrátíme a budeme zas o trošku sušenější a jestli třeba nějaký ten místní mohikán povede. Každopádně budeme rádi, když nám dáte vidět, jak se nám videjko líbilo, nějaký komentář, odběr, like, klasika, znáte to, budeme rádi za každou podporu. Takže se mějte fajn a vidíme se u dalšího videjka. Čus.